Vítám vás všechny u prvního dílu této úžasné hry The Long Dark. Aspoň pro mě teda úžasná, mám rád takové ty survival hry a výzvy, kde se snažíte přežít. Snad se i vám tato hra bude líbit. Jedná se o alfu verzi 182. Pokládám, že to je 1.82. Story mod tady momentálně nefunguje, jak jsem zmínil, je to alfa. Ale příběh je takový, že nás zastihla v průběhu letu nějaká sluneční bouře, zastihla to vlastně celý svět, nefunguje žádná elektřina a my jsme spadli jsme na území Kanady do takové té nelítnostné kanadské přírody. Nebojte se, nebude to Kanada, jak znamená ze South Parku, třeba v 8 bitech, ale to sami uvidíte. Dáme si střední obtížnost, ať máme aspoň nějakou výzvu. Myslím, že v té první vlastně, že divočina na nás neútočí, myslím tím asi ty vlky a podobné. Já si dám tu zlatou střední cestu. Necháme to takhle, budeme hrát teda za ženskou. Dáme si hideaway. Možná to bude víc civilizace než na tom jezeru, uvidíme. A začneme. Je to teda, kdo neví, hra o přežití. A pokusím se natočit více dílů, pokud teda hnedka v tomhle tom prvním nezemřu. Což je taky možné, protože tady když zemřete, tak hra pro vás končí a musí začít znova. Tak, hra už se nám načetla. No, to není zrovna ideální místo na start. Máme tady tunel. Tam nějaké vagony s dřevem. Koukneme tady. Nemyslím, že bude konec mapy, jelikož tady je náš spawn. Tak nejsem si jist. Mapu vůbec neznám. Celkově mapy neznám. Nevím, jestli je to generované náhodně. Nebo je to generované stále dokola. Nějak to vypadá, že tudy cesta asi ne... Ale jo. Travel to... Tak se koukneme, hnedka ze startu jsme jde přecestovali. Doufám, že tady nebude spousta vlků. Říkám tak jako, doufám, že nebudou vůbec vlci. Tady máme nějakou přehradu, most. No tohle je zajímavé místo. Ale nějaký domeček by mi nevadil. Chlad se zvyšuje venku, no páni, to je teda pořádná kosa. Jo, my se nejspíš dal asi ani... To je dostanem. Zkusím to. Maximálně umřu hned v první části a začnu natáčet znova. Protože zjedem něco málo přes 3 minuty. Což by nebyl zrovna povedený díl. Nevím ani, jestli vůbec bude. Ale výhled krásný, myslím, že spadnu, tak survival hra pro nás skončila. Tohle by se nedalo přežít. Já doufám, že brzo najdu nějakou tu civilizaci, protože v tomhle tom počasí by určitě nikdo z nás nechtěl zůstat. Škoda, že tady není to letadlo, podle kterého jsme měli spadnout, jako něm, no. Nějaký průzkum by neuškodil, něco bych určitě zabalil sebou. Hlad. Myslím, že první náš nepřítel bude zima. Potom hlada, potom žízeň, možná v opačném pořadě, ale na prvním místě bude každopádně zima. Hele, Mr. Lake, že bychom nakonec byli tam, kde jsem jít nechtěl, na té mapě. Žádný domek. Ale sakra. Nějak si něco najít, nebo tady umřu. Hele, přehrada. Asi. Co pak to tu máme? Tam by mohlo být teplej než venku. Sakra, tak hluku umrznu. Jo, hydrodem. Můžem něco? Ne, request tool.
Takže potřebujeme asi nějaký nožík, čím bychom to dostali z toho zmrzlého těla ven. Třeba podle nějakou nějaké maso, kůži a podobně. Tady jdeme nahodit prout. I když se nám to asi nepodaří, vzhledem k příběhu, který nám tady tvůrci předhodili. No je to celkem to má, ale najdeme tu nějakou svítilnu. Tady nic. Poličky prázdné. Jo, tu máme kanister s palivem do toho, do svítilny. No já asi použiju světlici, doufám, že tady nějakou najdu. Máme tady jinak totiž hodně pořádnou tmu. Zamčeno. Co otevřít? Na houby zamčeno. Tak se to je ta skýnka. Pork and beans. Takže o jídlo by bylo postaráno, aspoň na chvilku. Pak jsme vzali nějakého toho kulicha, tak to nějak nasadíme na hlavu. Tinderpack. Jo, to je potřeba k zapálení ohně. Džiny. Dobrý, spíš jsem jako vlka, už možná nebyl vevnitř, nebo se z toho asi... Tam je vlk? No dopravdu, co dělá tady vlk? Tak tohle není dobré, ale... Vůbec nevím, co mám dělat, nejspíš půjdeme asi ven a půjdeme hledat něco jináčího. Wow. Máme tady vlka. Co jsem viděl, tak jsem nevěděl, jakože takhle. Neviděl jsem, že by byli vlci i v budovách. Jestli mám vyskočit, tak já se vážně asi po to. Tak víte. No já bych rád odsud. Lékárnička. Energy bar, painkillers. Dobře, to se bude hodit. Co tady máme dále? Hele, lampa. Tak ta se určitě bude hodit. Tady hodím světlici. Se na to blk dá pokoj. A já se teda vybavím. Říká tady ne. Vlk zase utek, ale já bych ho potřeboval nejradši zabít. Takže lampa, doplníme ji. Ani jsem se vlastně pořadě nekouk, kolik tam toho bylo. Hned si ji můžem vybavit, zapálit. Co jsem dál? Jo, dál jsme našli džíny. Máme, jo, tak to nic. Tohle se trošku lepší, to si vezmem. Dobrý. Co najdeme tady, jestli teda vůbec něco. Další kuli máme na hlavě. Nějakou tyčinku. Beef jerky, nebo jak to bylo přesně. Antiseptik, všechno se hodí, noviny taky. Workbench? Sakra. Ach jo, asi jsme umřeli. Jo, tak tohle bylo moc pěkné. Povedený začátek. Já to teda nechám tak, pro ty, co jste neznali hru The Long Dark, tak taková krátká ukázka. Popřípadě, kdyby mě někdo zájem, abych točil další díly, začal teda určitě znova, což ani jinak mi hra na výběr nedá. Než začít znova, tak rád začnu.
Já jsem viděl, že mám z toho místa odejít hnedka, ten vlk v té místnosti, neměl jsem se proti němu jak bránit. Bylo to prostě špatné, měl jsem fakt jít pryč. No nic, tak přežil jsem teda méně, než jsem čekal. Jak už jsem řekl, tohle bylo krátká ukázka ze hry Long Dark. Pokud někdo bude mít zájem, ať napíše do komentářů, klidně natočím další díly, kde se budu snažit o to víc přežít delší dobu. Říkám v řádech několika dílů a ve hře několika dnů. Tak díky za slednutí tady toho dílu. Pokud se vám video líbilo, dejte palec nahoru, pokud nemáte, což určitě ještě mnozí z vás nemáte, tak dejte odběr. A já se těším u dalšího dílu. Čaute.